Jak již napovídá i samotný název výstavy, Santiago cestou, necestou. Město Santiago de Compostela, hlavní cíl výpravy, bylo založeno na přelomu 4. a 5. století. V této poutě se již od středověku stala mušle hřebenatka, ať již skutečná, nebo vyobrazená na poutním odznaku, dále nádoba na vodu, vyrobená z tykve, klobouk se širokou krempou proti slunci a pláštěnka se širokým vincem a poutní úl z větve. Celá staletí poutníci putují touto cestou, aby na jejím konci mohli smlátit odpravit. Řekl jsem takové věci, které jsem vůbec nevěděl. Ne, já moc mluvit nebudu, já jsem strašně rád, že jste přišli. Já nerad takhle mluvím na veřejnosti, ale radši se vyjadřuji barzem. To, jak to všechno probíhalo, máte tady na těchto panelech, máte na těchto fotografiích. A mohu říct jenom jednu věc, musím vás upozornit, že ty fotografie jsou staré, ty úplně nejmladší jsou 11 let staré, ty úplně nejstarší jsou vlastně 15 let staré, protože my jsme tu cestu vykonali v tom roce, první cestu vykonali v tom roce 2003 a poslední, která se jmenuje Camino Francés a jde přes celé Španělsko, má 800 km, tak tu jsme vykonali v roce 2007 a potom jsme ještě šli těch 100 km ze Santiago na Cafin.